I za polovinou dubna nás čeká studený víkend. Slunce se příliš neukáže, za to nebudou chybět déšť a sníh. V sobotu čekejme zataženo, místy občasné sněžení nebo déšť se sněhem. Odpoledne by mělo srážek ubývat. Nejvyšší odpolední teploty 4 až 7 stupňů Celsia. Neděle bude oblačná a nad 600 metrů se vyskytnou smíšené nebo sněhové přehánky. Nejnižší noční teploty 4 až 0 stupňů Celsia. Nejvyšší denní vystoupají k 6 až 10 stupňům. Všech 42 stavebních pozemků pro výstavbu rodinných domů za poliklinikou v Třebíči se bude dražit formou online aukce za předpokladu, že tuto formu odsouhlasí zastupitelstvo města na zasedání 22. dubna. Pozemky jsou o velikostech v rozmezí 619 až 892 metrů čtverečních. Vyvolávací ceny se pohybují v ceně od 1 130 000 korun do 1 620 000 korun. Online aukce proběhnou v termínu od 19. do 25. května, ve všední dny, v dopoledních hodinách a o víkendu v průběhu celého dne. Zájemci o aukci se musí přihlásit. Přihláška je dostupná na webu města. V Jihlavské nemocnici začali lékaři využívat novou metodu pro pacientky s nádorem děložního těla. Karcinom endometria je nejčastějším gynekologickým onkologickým onemocněním u žen. V Jihlavě pečují o desítky takových pacientek ročně. Nová metoda umožňuje detekci sentinelové lymfatické uzliny pomocí aplikace fluorescenčního barviva. Výsledkem je rychlejší rekonvalescence pro pacientky, znamená to i kratší dobu strávenou na operačním sále. Díky nové metodě, kterou lze provádět laparoskopickým i otevřeným přístupem, tak ženy mají i méně vedlejších komplikací, jako například otoků dolních končetin. V roce 2021 bude v okrese Pelhřimov souvisle opraveno či rekonstruováno celkem 31 km silnic druhé a třetí třídy. Oprava či rekonstrukce čeká dva mosty. Na ploše 13 000 metrů čtverečních budou také provedeny lokální velkoplošné výpravy vybraných silnic spojené s odfrézováním povrchu a pokládkou asfaltobetonové směsi. Opravy tenkovrstvými technologiemi nastanou na ploše cirka 40 000 metrů čtverečních. V délce 50 km silnic bude obnoveno vodorovné dopravní značení. Na pěti vybraných mostech se pak chystá stavební údržba většího rozsahu. Kraj Vysočina letos dokončí stavbu obchvatu Salačovy Lhoty z Pacova do Lukavce. V těchto dnech začíná i největší stavba na okrese, a to obchvat Lukavce za přibližně 300 milionů korun. Už tuto sobotu se lidé mohou vydat na farmářské trhy v Novém Městě na Moravě. Uskuteční se tradičně v horní části Vratislavova náměstí. Farmáři mohou konečně s uvolněním protikovidových opatření také nabízet své produkty. I tady je však třeba dodržet odstupy stánků a další platné hygienické normy. K dostání na trhu budou biodobroty z kozího mléka, zeleninová přísadba a balkonové květiny, masné výrobky, vejce a drůbež, lisované oleje, krůtí maso, pečivo, brambory, masné a mléčné výrobky nebo med, nakládané sýry i utopence. Nakoupit mohou zákazníci přijít od 8 do 11 hodin. Dlouho plánovaná oprava povrchu v Husově ulici v Havlíčkově Brodě začne v pondělí 19. dubna. Práce se dotknou úseku od křižovatky s ulicí Horní po ulici Masarykova a potrvají do pondělí 30. dubna. Práce budou spojené s dopravním omezením pro hromadnou dopravu i ostatní řidiče. Česká společnost ornitologická vyhlásila ptákem roku 2021 káně lesní. Na Vysočině je dravcem velice hojným, to potvrzují i výsledky sčítání myslivců, kteří v roce 2019 zaznamenali přesně 7651 jedinců. V poslední době se ukazuje, že tento dravec má své nezastupitelné místo a je velmi prospěšný polím. Proto je nutné nerušit tyto dravce při hnízdění. Káně lesní je také častým hostem záchranné stanice Pavlov. V loňském roce tady pečovali o 24 káňat. Všechna mláďata a 5 dospělých káňat se podařilo vychovat a vypustit zpět do volné přírody. O dalších 5 se stále ve stanici starají. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.